volno bodovat. Uvidíme, jak moc jim to hosté překazí, ale každokoule vedou. Korbel, jeho pokus, tečovaná střela a je to gól! Za 50. Prokop Ferdan, Faxa, Šoltis. Liberečtí nakonec toho dokázali vytěžit. Krásně dokázal vykrýt střelu. Uvidíme, co teď proti střele Jirky Lebedisi, ale už nedokázá. Nezakřikli, protože karlovské zaváhání. Vínruf pokus a je to gól, o který se postaral. Smolka, tady on zapíchá, jeho pokus končí v brance. Postřel najít Jirku Lebedu, ovšem ten byl zablokován. Jedním z obránců libereckého týmu a tohle byla skvělá balonek. Korik volil přihrávku na Filipa Smutného a tohle to je gól. Točky mu příliš nevyšla. Ale ještě znovu Hrbáček a tentokrát už se karlovarská jedna. Fenik, Klápa a Korbel a tohle to je Michal Strachota, který se do... Číslem 55 Marek Hozman. Ferdan, ale tohle byla rychlá odpověď z přihrávky. Faxa. Krásná střela. Ale nedokázal se gole prosadit a tohle to je šance Faxi, který zůstal.